Dobrý večer, vážení diváci, vítejte u čtvrtečních zpráv. Čtvrtek na Barandově tradičně ve znamení politiky. Čekají nás zprávy, komentáře, rozhovor nebo hovory s Miroslavem Kalouskem a poté ještě týden podle, podle mě. Tak dneska si politiky užijeme. Pojďme k první zprávě politický. Ta mě šokovala. Jo. Budeme to komentovat samozřejmě v komentářích, budeme to komentovat i s Miroslavem Kalouskem, protože nejde jenom o Hayato Okamuru. Hayato Okamura je lidovecký poslanec, celkem loajální člen strany, bratr Tomia Okamury, který má úplně jiné politické názory. A mimochodem, budeme to, budu se na to určitě ptát, Miroslava Kalouska je zvláštní, jak mezi nimi panuje politická nevraživost, ale rodinný respekt. Myslím si, že oni dva jsou zrovna příkladem toho, že lidé v rodině nemusí mít, a oni jsou bratři, nemusí mít stejné politické názory, ale měli by se respektovat jako, jako bratři, což oni dělají. Ale o co jde? Hayato Okamura i kvůli svému jménu samozřejmě je poměrně populární. No, je volitelný, je viditelný, nejen to jméno je viditelné, ale jeho názory jsou viditelné. Mluví um, ostře, radikálně, tak, jak jeho voliči chtějí slyšet. On je poslancem parlamentu České republiky, je to tak poslanecké sněmovny parlamentu České republiky a teď se dostal na kandidátku um, do eurovoleb, koalice spolu. Jo? Lidovci ho v nějakém svém vnitřním mechanismu tam nominovali. Na nevolitelné místo, ale nominovali. TOP 09 a zejména ODS se proti tomu ohradili a řekli, že se ho tam nepřejou, protože dohoda je taková, že by tam neměli být kandidáti na zadních místech s potenciálem skoku, jo. potažmo teda skoku do ODS, že první tři kandidáti jsou z ODS. A Hayato Okamura pravděpodobně splňuje tuhletu podmínku. Stejně jako ji spojoval nebo splňoval Miroslav Kalousek, kterého nominovalo, já nevím, myslím, že 13 ze 14 nebo krajských organizací TOP 09 a nakonec o vedení TOP 09 tam nedalo, protože by měl potenciál přeskočit ty kandidáty ODS nebo, nebo ostatní kandidáty, který by byly před ním. Jo? Jiří Pospíšil tam udělal podobnou zkušenost. Jo. Jiří Pospíšil na kandidáce koalice spolu prostě není. Europoslancem dál už tedy nebude a zůstane pražským zastupitelem a radním. A ten poslední příklad uh, Hayato Okamury už mě jako vyprovokoval k poměrně prudké reakci, protože uh, kandidátky politických stran by prostě neměly být sestavovány ze šedivých, neviditelných politiků. Jo. To už máme za sebou. Uh, to už máme za sebou. Pamatujete si, třeba bylo federální schromáždění, kde byla jedna kandidátka a kandidátů Národní fronty. To byla taková koalice všech tehdejších socialistických stran. A vy jste nikoho z nich samozřejmě neznali, ale museli jste to tam jít hodit, protože soudruzi takhle rozhodli. Tak ta kandidátka koalice spolu už vypadá trochu podobně a myslím si, že už je to pro voliče uh, urážející. Jo? Prosím vás. Vzkaz je takový, nechtějte tam politiky, který znáte, nechte to na nás a uvidíte, bude to dobrý. No, aby se jim to v těch volbách nevymstilo. A teď další zpráva nebude z velké politiky, ale z malé politiky, z domácí politiky, respektive z domácností. Jak jsem říkal několikrát, teď v těchto dnech a týdnech vychází celá řada různých statistik, no tak protože je začátek nového roku, i když už začíná, nebo příští týden začne třetí měsíc, jo? ono to od toho Silvestra hrozně letí. Tak vychází statistiky minulého roku, ekonomické statistiky, statistiky příjmů, dovozu, vývozu, struktury a tak dále. Jednou z těch statistik, která teď vyšla, je statistika výdajů na bydlení. Jo? tak průměrná rodina na bydlení v České republice vydala v loňském roce 8300 korun. Přesně je řečeno 8 299 korun. Ty celkové náklady stouply meziročně o 22%, tedy o 21,7%, což samozřejmě je, to, to je na bydlení, to je včetně energii, nájmu energii, vodného, stočného a tak dále což je jako drastické. 22% je drastické zvýšení. V letošním roce se neočekává příliš lepší situace. Jo. Obecně by ta inflace měla klesat a také klesá. Výdaje na bydlení jsou jeden, jenom jeden ze součástí toho spotřebitelského koše. Jo. Jsou stovky položek, výdaje na bydlení jsou uh, jenom jedním z nich ale lze očekávat, že výdaje na bydlení budou výrazně nad průměrnou mírou inflace, ovšem stejně jako byly loni. A teď samozřejmě musím informovat a budu podrobněji komentovat v komentářích o včerejším hlasování Poslanecké sněmovny. Přes snahu SPD to jednání poslanecké sněmovny jako natáhnout, aby se nedalo hlasovat jo, o manželství pro všechny. On to formálně je změna občanského zákoníku. Takže formálně je to novela občanského zákoníku, která tam doplňuje příslušné pasáže týkající se rodinného práva. Jo, dá se říct, si takhle. V zásadě, ale tahle ta novela Občanského zákoníku se, se stala synonymem pro manželství pro všechny. Poslanci to včera odhlasovali. Jo. Byl to takový kompromisní, kompromisní verze. Manželství pro stejnopohlavní páry nebude. Manželství je podle Českého občanského zákoníku tedy svazek muže a ženy, a tak to tedy zůstává. Registrované partnerství zůstává, tak jak to je, s tím, že se rozšiřují některé práva. Takže je to takový krůček pro ty sexuální minority, krůček dopředu. Ano, je to prostě posun dopředu, takhle já to vnímám. Budou zaručena vdovská práva, to, to znamená vdovský důchod a podobně. Rozšiřují se některá majetková práva, jo, jako třeba dědická práva a podobně pro jako osoby nebo svazek, registrovaný svazek, partnerský svazek osob stejného pohlaví. A zejména za poměrně komplikovaných podmínek, tak jak jsem si to načetl dnes dopoledne, to, co bylo schváleno, je tam možnost takzvaného přiosvojení. osvojení. Jo. Já tohle považuji za poměrně klíčovou věc, která reaguje na. na na možnost moderní medicíny. Já teď nemůžu říct, že bych s tím úplně souhlasil, jo, s tím, co se děje, a není to úplně výjimkou. A ten fakt je takový, že dva partneři stejného pohlaví, muži, si jaksi domluví umělé oplodnění s ženou, která jim to dítě odnosí. A ten jeden z mužů je tedy biologickým otcem a ten pár ho tedy vychovává, protože on je biologickým otcem. Tam je několik ale samozřejmě. To základní ale je, aby se nezneužívala třeba sociální situace žen, které jsou v sociálně špatné situaci a jak, jak si, aby nepronajímali svoji dělohu, dá se říct, jo, za peníze. Tak tomu asi úplně zabránit nemůžeme. A to druhé ale je, že pokud se s tím biologickým otcem něco stane, Jo, v průběhu dospívání, dětství toho dítěte, tak ten partner, který s kterým žije a s kterým to dítě vychovává, k němu nemá vlastně formálně vůbec žádný vztah. Analogicky to platí samozřejmě u osob stejného pohlavu i ženského. Jo. A to, ta možnost při osvojení jo, by tohle teoretické riziko měla alespoň nějakým způsobem zmírnit, i když odborníci tedy tvrdí, že to je to poměrně komplikované, ale ta možnost tam je. Myslím si, že ten výsledek toho hlasování je, je, je umění možného. Asi neuspokojil aktivisty a ty různé spolky, které chtěly manželství pro všechny tak, jak je mezi osobami je různého pohlaví, tak, aby to bylo i pro osoby pohlaví stejného. Tak neuspokojil aktivist, jako je ty ultrakonzervativní aktivisty, které by nejraději to nechali pokud možno tak, jak to je, a už do toho vůbec nesahali, myslím, do, do uh, jaksi partnerského nebo formálního partnerského svazku osob stejného pohlaví. Já osobně to beru jako uh, další krok ke zrovnoprávnění uh, stejnopohlavních párů, nic víc, nic míň. A je jasné, že tenhle ten boj uh, jako komunity, uh, gay komunity, lesbické komunity a všech těch spolků a různých organizací, které se tím zabývají, jako nekončí. Jo. Pokud by bylo včera schváleno manželství pro všechny, či případně možnost osvojení nebo adopcí dětí, což schváleno nebylo, tak by do určité míry tenhle ten boj jaksi ustal, protože už by nebylo o co usilovat, ale po včerejšku neustane. No a další zpráva je celkem očekávaná a je z Ruska, respektive z Moskvy. Vladimír Putin, tady prostřednictvím jaksi ve tiskových mluvčích nebo nějaký tiskový konference, kterou odvysílali online nebo v ruský televizi, řekl to, co se dalo očekávat. Na, a o čem mluvil? No, mluvil o výsledcích toho pařížského samitu, který jednal o Ukrajině a pomoci Ukrajině, kde francouzský prezident Emmanuel Macron nevyloučil do budoucna vojenskou pomoc Ukrajině. Jo, to znamená pomoc vojáků některé, některé z členských zemí to. Těžko si lze představit, že by NATO jako organizace vyslala svoje vojska. Jo, to asi těžko. To by bylo vždycky na úrovni jako bilaterální, že některá z českých zemí NATO by se tedy domluvila s ukrajinskou stranou nebo s ukrajinským státem o vyslání nějakých vojáků. Emmanuel Macron to potom tak jako relativizoval a říkal, že by se to týkalo možná týlových operací, odminovávání nebo výroby zbraně a podobně. Další státníci se od toho distancovali jako německý kancler, český premiér a další a další. Nicméně to téma je na stole. Jo. Jestli součástí pomoci má být i konkrétní vojenská pomoc. Putin na to reagoval dnes tím způsobem, že pokud by se to stalo, jo, tak by to považoval za agresi NATO nebo některé z čenských zemí na to, ale mu je to asi jedno, jak by to pojmenoval. A, a, otevřeně vyhrožuje jadernými zbraněmi. Je upřímně. Já samozřejmě netuším, jestli by jaderné zbraně použil nebo nepoužil, ale tuhle tu Ruskou ruletu s Putinem bych docela nerad hrál.